Yeah. Tak, polož šroubek někam. Tady. Tak, teď to tady dělám, jo. Máš tam baterku? No, tak. Tak, pomůže. Tak. Nejde. Tak, no, už to je. Zašroubeš to zase? Jo. Tak to zašroubí. Dej tam šroubek. Hata. Tak. Ne. Pana, panáčka ještě předtím? Jo. Tak počkej, já tam dám panáčka, ty to zašroubeš, jo? A zašroubeš to? Tak to zašroubeš, tak to může jezdit. Tadyhle máš šroubek, tady. Martinku, šroubek. Tady, hele, tadyhle. Chci to zašroubovat. Hmm. Tak. No, paráda. Tak. Tak, šroubí obrácený na druhou stranu. Tak. Tak, a je to, paráda. Dobrý. Yeah. Ty jsi šikovka, tak mě ještě zamávej. Zamávej, mamce. Ahoj. Ahoj. Pošleš posínku ještě? Ještě další. Tak tady ještě, tadyhle. Tadyhle takhle musíš povolit. Tak, povolíš. Hmm. No, paráda. Tak. Ty jo, tak počkej, já to rozdělám. Já. Jo, tak promiň, tak ty, tak si to rozdělaj, jo. Tak, nadám na baterky. No, já. Tak ty je tam dej. Druhou. Tak, zadělej to.